Tak. Čest, tak pes, přátelé, zdravím vás u dalšího videa z Custom Culture klubu. Be thankful, be alright, perfectný. Mám tady zase konstruktéra, vynikajícího typka podle toho, co tvoří. Čau, dej mi Peťáka. Představ se divákům. Čau, lidi. To náročný, viď? To jsem nechtěl. Jmenuji se Honza Žuži a tohle je moje poslední motorka postavená. Tak nám k něco řekni. Nebo mám říct něco já a ty to vyvrátíš nebo potvrdíš? No tak zkus mě. Tak jo, je to KTM 89D. Narvaná do rámu z SXF 450 z roku 22. Perfektní. Kolik to váží? 128 kg. A kolik to má koní? 120 plus minus. Pojď do mě z boku. Na co je to primárně určený? Tak stavil jsem to Jirkovi Hejníkovi, konkrétně na Erzberg, na ten vlastně první prolog, který on už jel jako zdravý. Mhm. Nějaký sociální kontakty na sítě? Poděkování sponzorům a tak? Poděkuji sám sobě a Jirkovi Hejníkovi, protože je magor a vymyslí takovou volovinu. Krásnou volovinu. Souhlasím. To asi všechno. A mojí ženě, že je trpělivá. Tak to rozhodně. Našim ženám je nutný děkovat poměrně pravidelně. Jo, tady je to napsaný, takže super. Motorex, velmi důležitý. Je to jeden z mých parťáků, takže leju si to i pod palačinky. No a hliníková nádrž, co? A nějaký speciální díly v motoru, v podvozku? Já nevím, no. No, dívej. Dívám. Ta motorka v podstatě... Jediný originální je tady ten krk řízení a ten předek je KTM SXF 450. Mm-hmm. A potom je v podstatě zachovalá geometrie. Znamená, celý ty proporce jsou KTM SXF 450. Jo. Ale kivka je rozšířená o 40 mm, rám je celý rozřezaný, zvětšený, natažený. Toto je filterbox. Aha. Filterbox a překryt zároveň. Nádrž je celá tady v podsedlovce. Aha. Tady vidím tak nějaký hliník, to je custom to vyrobený? To je ještě nádrž, to je všechno custom, to je úplně... Aha. Tam neexistuje jediný díl, jako který je aftermarket namontovaný. Jasná věc. Hele, vidím tady klíček, můžu se svíst? Můžeme nastartovat. Tak jo, pojď sem s tím. Prosím tě, já ti moc děkuju, jenom já se taky. Ještě zeptám k té Pragovce, tam je klíček? Ano. Nekecej. Tak hele, rozloučíme se v tomhle videu a ještě si natočíme zvuk té Pragovky. Vy se mějte krásně, odebírejte tu ten kanál, miluju motorky, taky miluju lyže, Instagram miluju motorky, Facebook miluju motorky, kdo chcete kurz bezpečný jízdy www.zlip.cz a kdo chcete mučit na lyžích sebe nebo svoje děti www.božiinstruktor.cz. To je všechno, s Bohem.